Ahoj, já jsem Samuela a já nechci být normální. Je tady ještě někdo, kdo nechce být normální? Je, vy jste skvělí, tak to je hezký. Tak to nevím, jestli bude dneska užitečný pro vás, ale jsem ráda, že jste přišli. Já jsem se snažila tu prezentaci pitchovat předtím, než jsem dorazila. Já moc nemám ráda se představovat, protože potom mi přijde, že to hrozně šejpuje ten pohled, jakým způsobem vidíte toho člověka, takže možná se něco o mě dozvíte později. I já jsem dostala tuhle chytrou věc vlastně. Hezký den, prosím, posaďte se, udělejte si pohodlí. Já vás vítám u mojí prezentace Být normální. Tak, já jsem řekla, že nechci být normální, tím skončím pro moji... Aha, já si neumím. Tak jo. Ohledně mýho představení. A chtěla bych vás dneska vyzvat, abyste se trošku zamysleli nad tím, co považujete za normu. Možná si řeknete, co to má dělat na blockchain konference, tím to taky zakončím, takže to pochopíte. Ale co teda považujete za to, že je vlastně normální? Co je vlastně ta norma? Čím víc cestujete, tak pochopíte, že vlastně norma fakt jakoby není. Norma je prostě nějaký definovaný sociální konstrukt. To není něco, co je prostě danýho, co se neproměňuje. Norma je něco, co vnímáte jako normální v nějakém prostředí, mezi nějakýma lidma, od nějakých institucí. Norma není něco, co je definitivního a co je neměnného. Teda je to samý, ale myslím, že je důležité to akcentovat. Norma je definovaný sociální konstrukt, který vnímáte, normu vnímáte podle toho, co jste se dozvěděli od vašich rodičů, od dospělých lidí a jiných autorit, co jste se dozvěděli ze společnosti, ve které žijete, anebo kterou jste viděli. Znovu, pokud cestujete, tak uvidíte, že to, co považujete za normální, je úplně nenormální, možná třeba 10 kilometrů od vás, jenom protože je tam nějaký území, který se jmenuje jinak, tím jsem nějaký jiný stát. A tohle, co se týká třeba, lidi si nezavazují tkaničky stejně v Čechách a v Bělorusku třeba. Je to prostě konstrukt. Norma je taky definovaná institucema a z nich se taky přenáší. Instituce je třeba školství, stát samozřejmě, ten vám říká, co je normální, jaký jste dobrý občan a jaký jste špatný občan a jak, co všechno děláte ilegálně. A nebo taky náboženstvím, ale opravdu bych řekla, až nedávno jsem se víc pochopila, že je rozdíl mezi náboženstvím a institucionovaným náboženstvím. Takže znovu, instituce. Ale co to všechno znamená, je to, že to je něco, co vám bylo daného, co vám bylo řečeno, že je správně, že je špatně, že je normální, ale vůbec to není nic, co má společného něco s váma. Není to vaše. A co vy považujete sami za normální? Vy se nad tím zamyslíte, co si řeknete. Já třeba určitě nejsem normální, jako, to je v pohodě. A koho považujete za normálního? A odkud jste to vzali? To, co vy, když se kouknete na svět a hodnotíte ho a řeknete, ježiš, to je divný, odkud to je? To vůbec není vaše. To jste se někde přečetli? A nebo nejčastěji se budou nějaký vzory dospělých lidí z vašeho dětství, ke kterým jste přivykli a vy je dneska vnímáte jako normu. Tohle si všechny vaše hodnocení vůbec nejsou vaše. Vůbec. Znovu. Je to definovaný sociální konstrukt, který vy přebíráte, adaptujete, vidíte skrz něj svět, hodnotíte sebe, hodnotíte ostatní, říkáte, co je normální, co ne? Vůbec to není vaše. Co je taky norma? Tohle, co je teďka ve smyslu nějaký introspekce, ve smyslu, kdo vy jste, jak se považujete normální a kým se považujete bejt. Problém je v tom, že pokud my se obracíme přesně na ty normy, které přijímáme zvenčí, tak my nejsme si sami sebe jistí, kdo vlastně jsme, a proto, abychom pochopili, kdo jsme, potřebujeme potvrzení sami sebe zvenčí. A taky jako nějakým způsobem approval.
že nám někdo dá potvrzení, že ano, my takhle můžeme být. Takhle jsme správní, znovu, občané, rodiče a já nevím co. Ale správa, vlastně ta myšlenka je o tom, že vy nemáte hledat to potvrzení zvenčí, to, jestli jste normální, jestli jste OK zvenčí, protože vy ho máte hledat v sobě. V čem je problém, když hledáme potvrzení zvenčí? Jestli jsme dost dobrý, jestli mluvíme dost dobře, moc pomalu, jestli moje čeština je dost dobrá pro ostatní nebo ne? Mně to je jedno. Prostě problém je v tom, že pokud já se budu koukat zvenčí, budu říkat lidem, tyjo, já možná nemluvím moc anglicky, tak se omlouvám. Proč? Já přece nemůžu kontrolovat, co si ostatní myslí, co oni považují za normální, co nepovažují za normální. Já nemůžu měnit jejich judgment, já nemůžu měnit jejich hodnocení. Pokud budu chtít měnit hodnocení ostatních lidí, tak je manipuluju. Nikdo z toho nevyhrává. Zůstanete sami. Nikdo nechce být manipulovaný, nikdo nechce být kontrolovaný. Takže vy nemůžete změnit to, co si o vás ostatní lidi budou myslet, jestli vás budou považovat za normální nebo ne. Nemůžete. Taky to znamená, že se budete muset podřídit těm ostatním standardům. Abyste vyhověli, abyste přežili v nějaké společnosti, vy budete chtít, aby ona, ta společnost vás přijímala a proto se budete snažit být normální, ale to nebudete vůbec vy. Není to vaše. Nejste to vy. A stanete se někým, kým vy nejste. My to děláme všichni nějakým, jako v nějaký míře my to děláme, protože nechceme být sami, tak se přizpůsobujeme tomu okolí, měníme svoje chování, stáváme se někým, kým nejsme a potom lidi nás taky akceptují, taky jaký nejsme. Což znamená, že nikdo nevyhrává. V konečném důsledku, tak vy jste obklopen lidma, který vás akceptují takovýma, jakýma vy vůbec nejste a vlastně vy nejste spokojený a ostatní nejsou spokojený, protože jste takový divný, takový furt jako se musíte kontrolovat a vlastně vůbec nejste sami sebou, nejste uvolněný, protože se musíte kontrolovat, abyste byli někým, kým vůbec nejste. Já jsem se, včera jsem napsala na Instagram, jestli lidi kolem sebe mají lidi, ostatní, který je akceptují, anebo který je hodnotí. A já, když jsem se koukla po pár minutách, co mi tam lidi začali klikat, tak tam vyhrálo, že vyhrávalo ten judgment, to hodnocení. A říkala jsem si, ty bláho. Takovýma lidma vy se obklopujete. Pokud to neměníte, tak si to vybíráte. A není to třeba. Můžete se obklopit lidma, který vás akceptují, mezi kterými vy se cítíte OK. Nebudu říkat normální, protože to je fakt definice. Ale dobrá otázka pro reflexi. Kým jste se obklopili vy? Třetí problém s tím, když hledáte potvrzení zvenčí a hledáte, snažíte se přizpůsobit tomu okolí, je, že jste motivovan strachem, hanbou a taky vinou. Znovu zpátky k těm institucím. Tohle je vlastně docela zajímavý, tohle je zajímavý koncept, který, proč, já vím, že to není přednáška o Liberlandu a libertariánské filozofii, jo? Ale proč my jsme compliant, proč my jsme OK s institucema, jako je školství, s institucema, jako je prostě stát, náboženský instituce a tak dál. To je prostě, to není nic novýho, jo? To funguje prostě více jak 500 let. A proč vůbec tady ta propaganda funguje? Protože je to manipulace strachem, hanbou. Ježišmarja, ty jsi nezaplatil daně. Ty nás tady všechny okrádáš. A vinou. Co jsi to zase udělal? A nejseš nějaký divnej? Jo? Neustále prostě, je to jako když jste ve společnosti, možná se takhle cítíte sami, a vlastně neustále se akorát musíte bránit, jako kdybyste neustále byli na poli. Jestli se tak připadáte, tak to není OK. A je fajn, že vám říkám, že to není OK, protože problém je v tom, že jestli jste v tom celý život, tak vám to přijde OK. A přesně tady, ta institucionovaná manipulace, která prostě je fakt strašně funkční, protože se většina lidí na tím nikdy nezastaví, tak se přenáší do rodin. Prostě je to pattern, v kterém ty lidi prostě se narodili, v kterém celý život žili a přenáší ho potom na své děti. Takže vás prostě neustále kontrolují. Jste moc nahlas,
moc jiný a vlastně vůbec radši nevybočujte a tak dál. A není to jejich vina. Je to prostě jenom pattern ve společnosti, který vzniknul institucionovaným školstvím, státem, náboženstvím. Tak, a já bych vám chtěla udělat takovou domácí úlohu úplně jednoduchou. Možná vám to bude připadat jako samozřejmost, ale není, myslím si, že je hodný se jednou za čas jenom tak jako sebe zeptat na nějaký věci, a to je ta introspekce, protože znovu, pokud budete hledat ty odpovědi někde venku, tak to úplně nebude fungovat, to už jsem teda nějak nastínila. A teda jako, kde jinde je hledat? Protože vy už je máte v sobě. Takže jak jste? Jak se kolem vás lidi cítí? Jak se cítíte vy sami se sebou, když odhodíte telefon, když jste prostě fakt sami? Já tomu říkám undistracted solitude, když vás nic nevyrušuje, když prostě fakt jste. Problém je v tom, že většina lidí se vůbec do toho stádia nedobere, takže je to vlastně jednoduchý, protože to můžete konstantně vyhýbat. Jak se cítíte, když jste sami se sebou? Někdy to je totiž, se to nedá vydržet. No. Jaký jsou vaše hodnoty? Co to je hodnota? To je něco, co vy si sami máte vymyslet. Podle čeho chcete žít? Kdo chcete říkat, že jste? Jaký jste? Já třeba věřím ve svobodu. A ta sebou obnáší taky zodpovědnost. Já jsem zodpovědná, jsem svobodná. Mám ráda růst. Jaký jsou vaše hodnoty? Co máte rádi? A ne teďka, co máte rádi, protože jste na to viděli reklamu, protože to má kámoš, ale co fakt vy máte rádi? Co vám dělá radost? Takový to, že fakt se cítíte jak dítě, který prostě prozkoumává svět a říkáte si, wow, to je skvělý, zapomenete na čas. Jak dlouho jste, kdy jste to dělali naposled? Co chcete? Co chcete? A teď já vím, že řeknete, hele, já chci prostě být u moře. Já jsem taky chtěla být u moře a pak jsem si uvědomila, že nechci být u moře. Já chci být u moře, ale nechci tam mít byt. Zamyslete se nad tím, co chcete. A teďka mi řekněte, dělá vám to radost, opravdu radost, anebo vás to frustruje. Protože to moře mi dělá radost, já se tam chci procházet, chci v noci koukat na hvězdy, chci ho poslouchat. Ale mít ten byt, vzít si hypotéku, vědět, že nemůžu opustit práci, protože se budu bát opustit práci, teď přece, Jesus, hypotéka musím platit z odpovědnosti, což jsem strašně dospělá. Vlastně ten byt mi může vzít někdo a když bude válka, já nevím co. Vlastně, Jesus, ta představa sama o sobě mě strašně frustruje. Teď mě je strašně. Takže to je to, co já chci? Ne. Ale moje socium, moje okolí, mě donutilo věřit, můžeme říct jasně, market, obchod, prostě marketing, sociální normy znovu, nás přesvědčují o tom, že my tohle, co chceme. Ale přitom to vůbec není to, co vy chcete. Prostě jenom se zamyslete, co chcete a zkuste přemýšlet, jak se vlastně kolem toho cítíte. Kým se chcete stát? To je zajímavý. Těžká otázka. Já myslím, že většina lidí na to nemá odpověď. A je to v pohodě. Další úkol. Staňte se tím člověkem, kterým chcete být. Který žije podle svých hodnot, který jsou fakt jeho, který ví, co chce, který to dělá, který ví, co ho baví, co má rád, věnuje tomu čas. Proč ne? Jako, co jiného chcete žít? Ale problém je v tom, že pokud se nad tím zamyslíte, tak zjistíte možná, že vlastně nejste úplně normální. Normální podle těch definic, o kterých jsem mluvila. Že problém je v tom, že možná řeknete, ty jo, hele, a teď, sakra, já mám ráda i přírodu a zároveň mám ráda hezký restaurace. Já mám ráda prostě jednoduchost a zároveň mám ráda prostě jít do, nevím, jet na nějaký hezký prostě ubytování. A vy si nemusíte vybírat přece všech, jenom jednu věc. To možná vaše rodiče si vybrali jenom jednu věc, ale vy nemusíte. Možná zjistíte, že jste dělali v marketingu a
potom, že chcete do IT a teď vlastně po třech letech, ahoj, to jsem já, a vlastně po třech letech v IT vlastně už vás jako IT jako dobrý, ale že vlastně chcete přednášet o individuální svobodě a dávat na to nový perspektivy lidem, aby se zamysleli nad svým životem a prostě zlepšit jejich život pokud, a dát jim nějaký nový pohled na svět. A tyjo, sakra, to vůbec není normální. Možná se chcete odstěhovat do Gruzie, prostě do nějakého postsovětského státu. Pak se rozhodnete, že tam budete reprezentovat Liberland, nějakou stranu prostě, která spojuje libertariánce. Jste prostě zbláznili, že jo? No tak to jsem já. A je to v pohodě. Já to mám ráda. To je prostě moje. Ale nejsem normální. A já jsem to já. OK. Sakra. To všechno, co jsem řekla, zní vlastně jako úplná samozřejmost. Kdo jsem, co chci, no tak to prostě budu žít. A prostě to je jako ten můj purpose of life, nějaký můj smysl života, nebo prostě kam chci se rozvíjet a tak dál. Ale, OK, proč tak teda všichni nežijou, když je to tak jasný. Tak jo, jsou nějaký tři problémy prostě, které nás drží zpátky. Proč jako my tak jako sedíme a říkáme, jo, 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 Samuela tady řekla přednášku a já to zapomenu, protože to nechci vidět. OK, je to úplně v pohodě. A je to, důvod je, že my máme strach. A i vy máte strach, já mám strach, je to úplně normální, protože jsme lidi a my, dokud to nebudeme akceptovat, tak se přesto nikdy jako nedostaneme. Takže já řeknu teďka ty problémy, protože to vám ukáže, že to vlastně není tak hrozný. You can do this. Okay. Za prvé, vy potřebujete někam patřit. Pokud vy se zamyslíte a půjdete tam, kam chcete, tak vaše okolí vás fakt bude odsuzovat. Prostě všichni budou, je, a ty jsi nějak změnila a jo. A Ježíš, sláva Bohu, prosím, hlavně se nestěhujte do jiného státu, to je úplně, fakt jste se zbláznili. A tohle, co vlastně vy uslyšíte od okolí, který na vás jenom projektuje svoje vlastní strachy. To je v pohodě. Prostě oni se taky bojí. Proto vám to říkám. Je co okay. Akceptujte, neposlouchejte. Sorry. Prostě pokud vy půjdete svojí vlastní cestou, budete potřebovat nový lidi kolem sebe. Ono se to stane úplně, samozřejmě, úplně automaticky, ale je fakt jako dobrý k tomu být ready. Možná, že jsem k tomu nebyla ready v takový míře, jakože fakt teďka potkávám hodně zajímavý, hodně hyped lidi, kdyby se mi to řekli prostě před, ani ne před rokem, ale třeba jako fakt před dvouma měsícema, tak si řekla, wow, jakože super. Druhý je strach z neznáma. Problém je v tom, že pokud rostete, pokud jako se řeknete, tak jo, tak já teda půjdu tou svojí cestou a fakt je jako to v pohodě a teda, tak vy vlastně nevíte úplně, co tam jako je, co se stane přesně. A vy to nemůžete plánovat, vy to nemůžete kontrolovat, prostě to nefunguje. Nesnažte se to, je to jako fakt hodně těžký, fakt je to těžký, ale prostě jenom akceptujte, OK, já chci dál, já chci líp, já chci svoje. A OK, možná nebudu vědět, co přesně dělat, ale já to zvládnu. Věřte si trošku. That's how it is. Víte, jako úplně všichni, nikdo to nechce jako přiznat, ale prostě my všichni se fakt jako učíme za pochodu. My prostě není nic jako něco, že by bylo trapného, že by prostě jste se museli za něco stydět, nebo že něco není dost OK. Ne, prostě se učíte a učíme a nějakým způsobem rozvíjíme za pochodu, jak jdeme, ale má to samozřejmě výjimku a to jsou autority. A tohle je prostě úplně strašný, smutný, že vlastně, co autority dělají, je, že nám dávají pohled, jako kdybych oni všichni věděli všechno. Vy jste v tom vyrostli, takže máte furt pocit. To je jenom prodlužování patternu, který znáte z dětství, prostě, kdy vy jste vyrostli, někdo vám tam povídal něco u tabule, prostě, a vy jste si přišli, ježiš, já jsem úplně nikdo, prostě, protože nevím to přesně, co ví ten konkrétní člověk. Ne, ten člověk taky vůbec neví všechno. On ví prostě jenom to, co se naučil. Stejně jako vy víte to, co jste se naučili. To je úplně všechno. Vy jste úplně OK s tím, co znáte, co umíte a to jste prostě vy. Vy nemůžete vědět všechno. Já se naopak směju vždycky, když mi někdo řekne třeba nějakou hlášku z filmu. Já skoro nekoukám na filmy a já na ně koukám a říkám, co? A on, to si neviděla tohle. Já říkám, ne, to je skvělý, kolik toho ještě neznám. To je paráda, ne? To je tak krásný, že na tom světě je furt ještě co objevovat. Ale samozřejmě autority, což je učitel, paní úřednice, prostě ta všechno ví.
A vždycky vás pošle na nějaký úplně jiný úřad, který vám nikdo neporadí. Tak, a samozřejmě politici, ty nejenom to jsou úplně superhumans, kteří za vás vyřeší úplně všechny vaše problémy, od toho, čím si máte nabíjet počítač, po to, čím máte jezdit za auto, a jaký telefon potřebujete, a čím máte platit, prostě jakou měnou. Ježíš, sláva Bohu, co vy byste bez nich dělali? Ty lidi neví všechno. Ale oni na tom staví autority. Pokud máte takovouhle hierarchickou společnost, přesně na tomhle tom staví autority. Je to falešný pocit toho, že ví všechno. To není pravda. Tak. Ale je to vtipný. Tak a třetí strach, který nás samozřejmě drží s tím, že shit, ok, tak já teďka půjdu a změním se a půjdu prostě tou svojí cestou. No ale teď já budu hrozně jiný a odlišný od svých lidí. Od ostatních lidí. Jo. Já bych tomu chtěla říct, že já jsem jako takhle, já jsem z toho měla trošku jako, nejsem úplně depko, ale občas jsem byla prostě taková smutná, že jsem si říkala, to já jsem moc divná prostě, jako ještě žiju ve státě, kde, já žiju v Gruzii, žiju ve státě, kde prostě jsem fakt, jako já jsem hodně specifická, asi i kdybych žila tady, ale prostě tam tak se odlišuju ještě tím, že jsem cizinka a prostě není tam, a říkala jsem si to, tady jako nebude někdo, kdo by mě úplně pochopil. Přišla za mnou Mariam, která se mnou tady přijela z Gruzie do Prahy, já se toho moc vážím, Mariam. She's my very supportive friend, ona je hrozně mě podporuje. A já jsem za ním přišla domů a říkám, to já jsem si uvědomila, že jsem strašně jiná a hrozně divná, co když už mě někdo neporozumí. A ona se na mě tak podívala a říká, hele, podívej, možná ti nikdo neporozumí, ale už jsi našla mě a já už ti rozumím. A i kdyby tady nebyl někdo jiný, tak už jsem tady já. A wow, to je vlastně, jako prostě, jo, jako já se zajímám o tisíc dalších věcí a říkám si, wow, ok, jestli vlastně opravdu se našel aspoň jeden takový člověk, jestli já jsem se stala tak specifickou, přece tady budou další lidi, kteří jsou taky hodně specifický. Proč vám to říkám? Protože jako, fakt nejste sami. A vy určitě nejste sami, protože jste přišli na konferenci, kde jsou lidi, kteří přemýšlí stejně. A nejste tady, ani v jednom tomhle sále, je tady stovky tady těch lidí. Ale zároveň si myslím, že je hodně dobrý jít opravdu tou svojí cestou, aby nás tady ten strach prostě nedržel zpátky a jít opravdu svojí cestou, jako kdybyste měli zůstat sami. A to se týká spíš jakoby sebenaplnění, aby vy opravdu byli jste schopní vnímat život, že už je prostě úplnej takovej, jaký je, že vy jste schopni si ho postavit takovej, aby byl prostě plnej a aby vy jste nečekali, že někdo jednou přijde a nějak ho ještě doplní. To fakt ne. Ale to neznamená být nezávislý, jako ve smyslu nějaký independent woman prostě. Protože nezávislost znamená, že to je taky taková sranda, protože vždycky musíte být na něčem závislí. Takže pokud nejste závislí na sociálních nějakých kontaktech, prostě na nějakých blízkých lidech, tak spíš budete náchylní k tomu, abyste byli závislí právě na nějakých institucích. Ať to bude prostě market, trh, a to bude prostě to, že radši oddáte peníze na sociální zabezpečení státu a tak dál, protože prostě nebudete cítit důvěru v ostatní lidi a taky si je nepřipustíte blíž k sobě. Takže sebenaplnění, abyste šli svojí cestou, abyste byli schopni se postarat sami o sebe, ale zároveň, abyste byli, v angličtině je to jako interdependent, abyste byli schopni přijímat a ochotný přijímat jako další lidi do svého života. Je to fajn. To mělo být druhá polovička. Druhá polovička může být fajn. Neexistuje žádná vaše druhá polovička, na kterou vy čekáte. Vy jste vaše druhá polovička se vším tím dobrým a zlým, co prostě jste. Vy už jste tak dobrý, jaký už jste dneska. Nemusíte být jiný. Prostě chcete být jiný, to je v pohodě. Vy se tam dostanete. Ale nečekejte, že prostě přijde někdo jiný, který udělá ten váš moment prostě nějakým způsobem plnější. Dokud to budete čekat, tak to je kvůli tomuhle. Je to normální, ale prostě, když budete žít tak, abyste byli schopní si užít, jít sami do kina, cestovat sami prostě měsíce, fakt lidně. To je hodně to sebenaplnění. Je to fakt jako super. A potom je fajn jako potkat někoho, kdo taky nehledá žádnou druhou polovičku, ale už je v pohodě, nebo drahou polovičku, je v pohodě sám se sebou. A když se tady ty dva lidi spojí, tak it's working, funguje to.
jak přežít tu cestu, ale jo. Že když vlastně teda si řeknete, OK, tak já se odprostím od toho všeho, co bylo, od těch lidí, se kterýma jsem, a půjdu teda tou svojí cestou, tak bylo by fajn, kdyby tam byla nějaká zkratka prostě, protože je možné, že budete kráčet sám, než prostě se doberete někam, kam chcete, a kde už budou teda ty jako podobné lidi, ale je fajn, aby i po té cestě tak jste postupně potkávali někoho, kdo vás prostě pochopí, i kdyby jenom v nějakém konkrétním úhlu toho, jaký vy chcete být, jaký jste, a aby vás podržel. Je to úplně normální potřeba. Prostě to, že chcete, aby byl kolem vás někdo, kdo řekne, wow, super práce, prostě tyjo, to je skvělý, že to děláš. Fakt je to normální. A jednou z těch cest, jak vlastně nějak zvládnout tu cestu, nebo prostě jak nebýt sám, je se obklopit prostě podobnýma lidma a najít si nějakou komunitu. Je to úplně, proč je to důležitý, je, protože my potřebujeme se obklopit lidma, se kterými si cítíme, že my jsme OK. Prostě znovu, kdybych se vrátila k tomu, že lidi se obklopují, většina lidí, kterýma se lidi obklopují, jsou lidi, kteří je odsuzují neustále, tak vy se necítíte mezi nimi přece OK. Najděte si okolí, ve kterém vy se budete cítit OK. Nemusíte mít 50 dětí, jenom abyste se cítili dobře. A já jsem asi chtěla tady říct ještě to. Jo, já jsem chtěla říct to, že pokud vy nemůžete tu komunitu najít, pokud si řeknete, OK, já nevím, kde mám hledat lidi, tak z čeho vychází ta vaše potřeba? Jaký podobně smýšlející lidi chcete? Vychází to z nějakých vašich hodnot? OK, tak zkuste hledat prostě komunitu, která sdílí podobnou hodnotu, protože to už je fakt jako samo o sobě definitivní docela definující. A pokud ji nemůžete najít, tak ji založte. Já mám ráda prostě práci na sobě, nějaký růst osobní, nebo já nevím, jak to nazvat, self-help, whatever. A prostě nemohla jsem najít žádnou takovouhle anglicky mluvící komunitu v Gruzii, tak jsem ji prostě založila. Potkáváme se každý měsíc, chodíme tam fakt zajímaví lidi prostě, dávám otevřený prostor na přednášky, povídáme si a jako někdy jednou to bylo fakt jako pětihodinový prostě takový meetup prostě, kdy jsme se v úzkém kruhu potkali a bylo to neskutečné, jakože fakt transformující a je skvělý, je to skvělý, je to jako, není to nic složitýho, prostě najdete nějakou kavárnu, vytvoříte nějakou Facebook skupinu, přidáte prostě, uděláte nějaký event, který zorganizujete, hodíte ho na stránky, kde o tom se lidi můžou dozvědět, zkusíte najít, kde by byly nějaký podobně smýšlející lidi, na tom nemusíte vydělávat peníze, ale problém, point je v tom, že vy se obklopíte lidma, kteří přemýšlejí podobně, mezi kterýma vy se budete cítit OK. Je to strašně důležitý. A proto je taky super, že jste přišli dneska sem. Nebo včera. Zároveň ale chci říct, že prostě tohle je fakt super, aspoň na tu cestu. Ale chci říct to, že nějaký lidi prostě přijdou a odejdou a je to v pohodě. Prostě čím více měníte, čím víc prostě jdete dál, tak nějaký lidi budou pryč a je to v pohodě. Prostě měli byste se obklopit těma lidma, který opravdu, se kterými vy se stále ještě cítíte OK. Nějaký lidi prostě se s váma rozejdou jejich hodnoty a tak dál. Stane se to, ale prostě je fajn si to uvědomit, že prostě to se stane a přijmout to. Jo, jasně, jak ty lidi najít a když nejsou, tak si je najděte. A další point je v tom, že to nemusí být jenom jedna komunita. Pokud vás prostě, to je zase zpátky k té multidisciplinaritě, pokud vás zajímá víc věcí, tak přece proč vy byste se museli specializovat jenom na jednu věc, pokud vás to teda samozřejmě vyloženě nezajímá. Ale jako, já jsem hodně jako multidisciplinární člověk a uvědomuji si, že jsem měla strach vlastně se stát multidisciplinární, protože jsem si říkala, tyjo, a co když jako to nebudu jako specialista v jedné věci prostě. Ale vlastně teďka vidím, že právě ta multidisciplinarita mi dodává mnohem víc nových perspektiv. A vlastně to, co vytvářím, o čem mluvím a tak dál, tak prostě předává nějakou unikátní hodnotu na základě všeho toho, co dělám, prostě na základě všech mých zkušeností. A stejně tak jako to, taky, jako pokud já se budu chtít cítit OK, tak budu potřebovat různé komunity, abych se mezi nimi cítila OK. A já jsem se našla v různých komunitách, tady jsem jmenovala tři, jedna z nich je třeba Gruzie. V Gruzii jsou lidi strašně hodný, milí a takový jako fakt, já tomu říkám fakt jako teplý, prostě ve smyslu přívětivost asi. A je to takový jako, nebo řeknu to jinak, je hodně krátká doba,
kdy vás pozvou domů, od té doby, co se s váma seznámili, což je jako podle mě docela dobrá definice. Ve Vietnamu to funguje podobně. Je to super. Já třeba vlastně jsem tady vůbec nebyla šťastná, právě kvůli tomu, že prostě to není, je tady super jako dost lidí, kteří jsou libertariánci, kteří prostě věří ve svobodu a žijou jí. A je tady spousta lidí kolem krypta, to mi přijde fakt super, ale prostě když vyjdete do nějakého toho průměru, tak prostě necítím se tady dobře, protože prostě pro mě jsou tady lidi moc chladný a takový jako takový moc jako asi independent, nevím. Je to takový, není to prostě pro mě. Tak jsem se teda odstěhovala do Gruzie. A teď vám nechci tím říkat, jako, že prostě všichni se odstěhujete do Gruzie. Ten point je v tom, znovu, nějaká introspekce a zamyslete se nad tím, co je opravdu vaše, jaký stát by, a zkoušejte. Cestujte, zjišťujte, co vám nejvíc vyhovuje a najděte si to místo, který bude prostě přímo pro vás. Taky jsem se našla v komunitě lidí kolem blockchainu. A já jsem to vlastně vtipně definovala, že vlastně lidi kolem blockchainu, krypta prostě chtějí mít ownership, chtějí mít to vlastnictví a zodpovědnost a taky svobodu ohledně hodnoty, kterou vyprodukovali, nebo respektive která jim byla dána za její hodnotu, prostě za svoji peníze. Chcete mít ownership a freedom za svoji peníze. A taky jsem se našla kolem libertariánců, protože ty chtějí mít ownership and freedom za jejich život. A já bych vás teda chtěla vyzvat, abyste byli sami sebou, protože v tom jste nejlepší. To je všechno. Děkuji.